Tohle je to, co znáte. Pevně vymezené hranice okrajů obrazu, poměr stran 16:9, kde se musíte soustředit na tu věc, kterou chce autor. Ale co kdybyste měli svobodu volby a bylo jen na vás, co a jak budete sledovat? Co když se teď něco zajímavého děje za kamerou? Zkuste si otočit obraz a uvidíte sami. Je to stejné jako v životě, kdy vám uteče plno okamžiků, protože se soustředíte na nedůležité věci před vámi. Mohl bych vám dát i úkol. Kolik je kolem mě ukryto šátků? Že jenom jeden, co mám na sobě? Zase chyba. Otočte si obraz a pozorně hledejte. A potom mi napište výsledné číslo do komentáře pod video. Co tím chci naznačit? Hodně z vás bere život jako cestu z bodu A do bodu B. Jako ráno vstát a večer jít spát. Jako přes týden chodit do školy nebo do práce a o víkendu relaxovat. Ale co kdybyste svůj život brali trochu jinak? Jakože máte možnost volby otáčet svůj život do všech stran, koukat na věci z různých úhlů, zastavit ho, přetočit ho, anebo ho vypnout a podívat se jindy, až se vám to bude více hodit. Já vím, nejtěžší je začít. Nejtěžší je věřit. Ale to úplně nejtěžší je začít věřit. Mimochodem, kolik vidíte kolem mě červených aut? Kolik stromů kolem mě je? A najdete někde i modrý šátek? Tak do toho. Možná jsou to všechno nepodstatné otázky, ale o tom to je. Všímat si toho nepodstatného. Zkuste si schválně přetočit na začátek a napište mi do komentáře, kolik tam bylo lidí se šátkem na obličeji? Byl jsem tam jenom já? A nebo nás bylo více? Na hodně věcí se sami sebe ptáme až po čase. Právě proto, že vidíme náš život jako statickou věc. Jako video, kde se musíme koukat jen dopředu a nemáme nad ním žádnou moc. A proto nezapomeňte, že náš život je více než jen 360 myšlenek ve 360 stupních. Láska, míra, úsměv. Sayonara.